Ja sam veľa zájmov měl, to byl moje první povolanský přečo, ja neviem, v druhém, třetím letníku, kde by še tezno, doplna Hank, popolno fara. A tak je to dalej šlo, ale a potom bych ja jara zajezno za kolesovarský sport zajímavé, no fanatický. To je fešvokný učitel, to se zvoum skoro. Ale ničemu jsem se pompravil, also jenož jen hobby. A to je potom za mě říkal, každého já kolesařské hobby činu, ničo druhé. A že se s tím přestanu a potom se s tím ptačkami započal. No to mi že ty svoje lepšiny prinesem ja jeničky bol, also stož ja viem, nicht ty druhý nie smiel byl to rečno kursa doma jeť, tež nič potom, musíme první krát sme nejaké v februáru doma smeli jeť, dokud sme sa to dobe kus odvučiť doma, ty hode no leto, to sme bol v Kirkenerschach, Riesengebirge, přebývali, to teď nevěše špatně, v Lapské boudže, also Alpfallbaude, to je historická, že to byla ta Sara, ta po 2-3 leta později se to odpalila. Ale tam ja prač hode o sebe podľa tých holcov, tam durch to se zoběžalo. Daher ja jsem im Augustě, ještě v Olomoucu, tam našem vědničky jsou, a prajú, no ja jsem kolesoval, aktivně, a v 12 nejsem za neuběžoval, jezdil. No. A ja mám strach, že z tréninka přijdu, bo to možno bylo, že by se moje uběžovanské koleso doma uloval. A za to jsem ja cítne dovola dostal. Zase jsme doma jeť. To říkáš, že době najprve po Praze na poslanstvo jeť, a si ten vízum tam holvač, se první krát správu viděl, a to by, no a gut, ja jsem se šetral, a te koleso se te pontimil. No a si se potom na koleso, to by še všelijaké kontakty tež.